Sara Bilek postoupila do semifinále turnaje ITS Cup v Olomouci. Sáro po setech 2-0 a po setech 6-3, 6-2 by se mohlo zdát, že se jednalo o jednoduché utkání obdobně jako včera, ale ten průběh tomu asi úplně neodpovídal. Tak průběh tomu opravdu moc neodpovídal, ale v některých výměnách jsem byla lepší a myslím si, že v těch delších výměnách, kde jsem si odvedla svoji práci, tak to se projevilo. Tak i ten první set tam byl plný breaku, vlastně hned první game, nebo respektive podání soupeřky stay breakla, pak tam byly další breaky. Čím to, že to bylo tak divoké hned ze začátku? Já vlastně ani nevím, nám se ty returny nějak tak líbily pořád víc, ale nevím, já jsem si potom uhrála ten svůj servis, což bylo potom důležitý, no. Tak potom se vám, jak už jste říkala, jste si uhrála svůj servis, zlomila jste ten první set na svou stranu. Tak co nakonec rozhodlo v ten váš prospěch v tom prvním setu? Já si myslím, že hlavně ta moje hra, protože ty delší výměny soupeřce úplně moc nevyhovovaly a ona hraje spíš takovou betonářskou a takovou tou poctivou mojí Antukovou jsem si ji trošku rozebrala, no. Tak potom ve druhém setu jste ji hned breakla na začátku na 2-0 a potom se to potvrdila svým podáním na 3-0. Potom soupeřka sice vrátila na 3-2, ale přesto byl to už zlomový takový moment toho druhého setu, ne-li celého zápasu. Tak já jsem se tak trošku uspokojila za stavu 3-0, tak přestala jsem hrát, ale pak jsem se do toho nějak tak zpátky dostala a to bylo potom hlavní, že jsem se dostala zpátky a ne úplně zpanikařila. Tak vy už jste mluvila o tom, že ta soupeřka vám možná úplně nevyhovovala tím, jak betonuje a podobně. Přesto bylo tam něco, čím vás trápilo na tom kurtu, co vám třeba dělalo potíže v její hře? Nemyslím si, že úplně potíže, ale ona to tak nějak kladla vždycky do toho, tam, kde já jsem nebyla, do těch volných prostorů. Ale nemyslím si, že to bylo úplně něco, co by mi vadilo, tak já jsem tam doběhla a vrátila jí to zpátky, no. Tak už minimálně v tom druhém setu jste tam měli krásný prohoz, kdy to vypadalo na ztracený míč. Byl to moment, kdy jste psychologicky zlomila ten zápas minimálně na svou stranu? No, zlomila nevím, ale tak nějak jsem si dodala víc sebevědomí, že už se nemusím bát úplně těch normálních míčů a určitě mi to trošku pomohlo v hlavě, no. Tak v semifinále vás čeká vítězka duelu Nahimanyová a Bulgariová. Nevím, jestli soupeřky znáte, pokud ano, co od nich čekat? Popravdě vůbec ne, ale půjdeme se na ně podívat, zjistíme a odvedeme maximum.